Nepřijde ti, že se to pod náma trochu vyklá? Nic není. Nechoď až na kraj toho útesu. Tam ale budou ty fotky nejlepší. Hele, já musím do zítra opravit ty diktáty a Viktorovi jsem slíbila vyžehlit ty košile. Přestaňte to dělat! Já už normálně cítím, jak se spojuju se svým astrálním já. Nadechněte se zhluboka, tady je takovej děsně dobrý vzduch. Takovej lehkej. Prázdnej. Hele, že ty jsi nám dala zase něco do čaje. Prosím tě, něco do čaje, to byl normální Happy Buddha. Happy? Já po něm byla 2 dny. Happy. Mě se chce brečet. Ne, ale já nemám voděodolnou řasenku. Přijměte to, jak to je, no. Něco skončilo, něco začíná. Já nic přijímat nebudu, já musím být zítra v 7:30 ve škole. Ale nebudeš. Budu. Jasně, možná můžeš být úplně kdekoliv. Tyjo, mě ani nejde zkontrolovat, jestli mi přibývají lajky na tom postu o tom horském oblečení. To mi jako teďka budou všechny ty instagramové spolupráce k ničemu. Pohoda. Klid. Já nechci žádnou pohodu a klid, já chci zpátky do toho stresu, hned. Za to můžeš ty. Já. Yoga je dobrá za každého počasí. Fakt super. Nepřijmu tento tvůj útok, dotýká se pouze mého ega, vypovídá o tobě, nikoli o mně. Dýchám si. A pak tady naše slavná influencerka, která musí v těch nejvíc super hadřících cvičit na tom nejvíc super instafotogenickém místě na kraji nejvíc super podělaného instautesu. Byly to krásné fotky. Lído, uklidni se. Nenech se ovládat svými emocemi. Už jsme prostě tady. Tak. A myslím, že za to všechny 3 můžeme úplně stejně. Jo, to byl tvůj nápad tam tenhle víkend jet, protože jsi chtěla pryč od Viktora. No dobrý, ale teď si zpátky. Prdele, chcípnout v lavině, já, která ani neumím lyžovat. A znovu se nadechneme, ano? Prodýchej to. Vypustili jsme za sebe ten stresík a můžeme zpátky k sobě. Tak. Co je tohle za spravedlnost? Celý život doma na prdeli, vařím, peru, žehlím, uklízím a jednou jedu na tvoji podělanou jogu na hory. Tak a znovu se nadechneme, ano? Nejprve do břicha, do plic a výdech nosem. Tak. Vše je v pořádku. Jsme na místě, kam patříme. Když přiznám se, zcela nechápu, proč ještě nejsme na tom zlatém druhém břehu, ale ne. Nebudu nervózní, prodýchám to. Tak. Jako... krajina zalitá sluncem, všeobjímající teplo a světlo, laskavá náruč všeho míra. Toto teda není, no, ale ne, nebudu nervózní, dýchám si, tak. Ok. Rozhodím sítě na sítích, třeba někdo poradí. Takže ahoj holky, tak už jste to asi slyšeli, no. Nechtěla jsem to úplně ventilovat, ale je to pravda. Právě se nacházím v pohřebním ústavu u 3 růží, tak vám se hodím swipe. No a kdybyste některá měla zkušenost, že třeba umřete, tak mi to určitě napište, jo? Buď do direktu, nebo do komentářů. Všechno si to přečtu. Holky, nebojte. I nadále vás budu informovat o všech žhavých novinkách, nebo jak já ráda říkám, žhavinkách. Takže vám nic neuteče. Tak, pa, nahoďte pudřík. Sakra, mně nejde přidat živé vysílání.
byla vyžehlit ty košile. Takhle tady povlávat fakt nemám zapotřebí. Asi jsme za sebou nechali něco nedořešeného. Já jsem neměla rozkoukávat ten seriál. Ne, já ti myslím, že máme asi nějaký poslání. Poslání? To je posrání. Srdce odděluji řezem od velkých cév, makroskopicky bez kontuze, známek proběhlého akutního koronárního syndromu či disekce ascendentní aorty. Normálně tu bývá srdce. Ale dneska? Fuj, to je hnus. Hej, to mluvíš o mém srdci. Ne, je krásný, ryzí. Jako hlavní příčinou, pardon, to už jsem říkala, ale vypadá to, že si neplivla. Takže ještě chudák žila, než se pod tou romenou sněhu udusila. Jsi neplivla, co? Určitě já, tak víš, jak se dostat ven správným směrem. Ježíš, chudáček Viktor. Snad se dobře nají a oblíkne se do práce. Liduša, vyřešili jste si to s tím Viktorem? Víš, jak jsme na takový to tušení, že tě podvádí. Já jsem se jenom něco špatně vykonstruovala. Jako hlavní příčinu smrti určuji globální hypoxickou ischemii s multiorgánovým selháním v důsledku nedostatku kyslíku v uzavřeném prostoru. Tak a teď jsme tady, v otevřeném prostoru, kde asi máme být. Vše je v pořádku, prodýchám to. Tak. Už mě s tím trošku začínáš srát. Tahle? No tahle je mi nějaká povědomá. Ha, no jo, však tu sleduju na Instagramu, jeniska.mrska. No líp teda vypadá s tím filtrem, to ti povím. Cože? No jo, ani ten tvůj pěkný ksichtík ti nepomohl, jedna lavina a máš po něm. To je jasný kraniocerebrální trauma s mnohačetnými frakturami obličejového skeletu. Místo mozku, čivapčiči. Ty bys nenapsala správně už ani tvrdý i. To ani předtím ne. Hele, neříkám, že mě nezachraňuje autokorekce, jo, ale o mrtvých je dobře. Tahle? No tahle je taky nějaká povědomá. Asi taky nějaká mini hvězdička. Kde je u tebe mini hvězdička, ty? Náno v pantoflích. Odkud mě asi zná? To nevím, ale teda teďka těla doživí. Hele, já budu na tím papírem! Ne, jak to? Nevím, prostě jsem se na to soustředila, dýchala si a šlo to, zkus to taky. Dýchej a vizualizuj si nějaký šťastný moment, svůj úspěch. Jo, třeba to video o tom, jak se mají holky nalíčit na párty, to byl úspěch. Tak, zkus to znovu. Povedlo se, já jsem tak dobrá. Vlasy skvělý, nechty famózní postava. Měmózní, poukání do papíru na jedničku. Tyjo, to teďka budeme moc takhle hejbat všimi, jo? To je dobrá duchařina. Lído, pojď to taky zkusit. Co? Ne, nechci. Co je? Než jsem odjela, tak jsme se s Viktorem nepohodli, no. On šel od mámy rovnou ke mně a vůbec neví, jak se co dělá, kde co doma máme, no. On je děsně inteligentní, ale vůbec ani prakticky, no. No tak snad se dobře nají a oblíkne se do práce. Tak snad mu není 5, ne? Proč by se nezvládnul najíst a oblíknout? Hele, to, že je někdo dospělý, rozhodně neznamená, že se umí oblíknout. Jsi hodná, že na něj takhle myslíš, ale tak snad si dospělej právník umí objednat jídlo v restauraci a vzít si košili do práce. A kdo mu ji asi vyžehlí? Už se tím netrapli, duš. Věnovala si mu 15 let, půlku svého pozemského života si mu podstrojovala. Alespoň jsem měla komu. Tak tenhle vztah ti vážně závidět nebudu. Ne, nepodléhnu svým emocím. Já jsem pánem svých emocí. Ach jo, kdyby vás aspoň někdo zabil, to by bylo vzrušeno, to by se museli vyšetřovat, ale vás vyhrabou z laviny, že jo? To je úplně jasný.
Protože tady je to každý den stejný. Matky a manželé přijdou, aby vás identifikovali. Budou brečet. Vikík přijde. Snad bude brečet. Pak vás přijde obšťastnit pan Jorák. A tralala šupky. Pojď sem. A další infarkty, rakoviny, mrtvice. Každý den ta stejná a ubíjející rutina. Ale to mě nebaví, já chci do krajský. Čuk, Tánečko. Richard. No, zrovna na tebe myslím. Na mě. Tak to jsem rád, Beruško, tady máš kytičku. Páni, bude na staroše? No, tak nech si kytičku a radši mi pověz, zařídil si mi to místečko v krajské nemocnici, Ríšo? Ale Tánečko, už na tom pracuji. Už brzy. Už brzy na primáře. Slyším pořád. Když musím čekat, já budeš čekat taky. Haha, tak se s ním mám. Že to říkáš zrovna ty. Ale Tánečko, zlatíčko, co kdybychom to probrali třeba příští víkend v Lázních? No, jen my dva spolu ve Vířivce. Dostal jsem poukaz od babičky. Ty, máš ještě babičku. To je vlastně docela roztomilé. No tak víš co, pošli do Lázní babičku a ty se podej do krajské nemocnice a vytvoř mi tam nějaké pěkné pracovní místo, ano? To je samý Táničko, sem Táničko, tamhle kde jsou výsledky, Richarde. Ale Táničko, už na tom pracuji. Představ si, jak se tam budeš mít v té krajský, jako královna. Co královna? Bohyně. Vlastní pracovna. Prvotřídní vybavení. Firemní telefon. 5 týdnů dovolené. Stravenky. 75 korun? Ne, 100! Richarde, ty zvíře. Táničko! Tak to zaříď. A teď už běž. Mě tady stojí práce. A Táničko, to mě taky. Dobrý játro! Ale pane Janáku, ty jsi tady nějak brzy. Jo. To je pan Janák náš pohřební zřízenec, víš? Dobrý, a víš který? Tady se to točí jako na orloji. No, pane Janáku, to Dobrý. Ale ne, já chápu, že jo, pěkná ženská rozpůl života, no co by ne. Koukám, Vítku jste přinést tady pro holky, nebo snad pro mě? Ale ne, já si z vás jen tak utahuju. Co to vlastně znamená? Utahovat si. To já takhle tahám a už jsem to vytáhl. No ale ne, to je ten humor, že jo, to jsou jako ty paradoxy. Jak se říká, že jo, jak ten humor bourá ty bariéry a bariéry je pryč. No a já to s takovými musím pracovat. A proč? No protože si to ještě nezařídil, Richarde. Ale Tánečko! Čuchám nový masíčko a vypadá to na dobrý matroš. Děkuji, jsem se snažila. Teď já si z vás dělám legraci, no psinu. Já jsem dobře věděl, že tady máme novou klientelu, no tak jsem hned pospíchal, aby se tady na mě nečekali. 3 holky. A na mě. Jedinýho chudáčka. A to budu úplně zmožený, když s váma skončím. Ale víte co, já jsem borec. Já vás zvládnu všechny roštěnky. Jo. Přišel jsem dnes do práce a tam ležely 3 roštěnky na stole, 3 byly. A měli ještě někde mezery, ale 3 byly. Co to plácá? Ten je divnej. Cítím divnou auru. Pěkný masíčko, takhle. Už se dlouho neurodilo, ještě čerstvý, no. To je pak práce jedna radost. To je slizou. Mládí jsem se učil hrotaře. Pitvat holky byl můj ideál. Holky, vidíte, jak se mu to rýsuje v té kapse? No dobře, no, ale chvilku jsem si myslela. No,
očima. Že je to ten, viď? Jak se tomu říká? No ten, jak to dělá s mrtvolama. Ty myslíš nekrofil? Ale to dělá mušný. Holky, on je určitě úchyl. Nebudeme bláznit a podléhat svým emocím, ano? Nevytvářejme si žádné domněnky. Tak to bude první. Ne, nešahej na mě, jdi ode mě. No, mrška. Tak ještě takový reflexy, jako živá. Takovou posmrtnou, tu já mám nejradši. Takovou posmrtnou, tu já. Holky, on nás vojede. Ne, to nemůže být naše poslání. Tak ještě zkontroluju na prstiček, kde jsme na tom s dolivkou. Úplná biokvalita. Bio. Dobrý den. Vitíku, spása moje, zachránčená. Dobrý den, já jsem Viktor Dlouhý. Dlouhý. Dobrý. Já jsem... Měl jsem přijít k identifikaci své ženy. Vidíte, jak je smutnej, nepodváděl mě, měl mě rád. Já jsem nějaký Jonák. Já se vám tu o ní starám. Těší mě. Teda, ne, že by to mě to nějak těšilo, ale... No a máme se? Prosím. No, že se udělalo dneska hezky venku, svítí sluníčko, takový hezký den. No, mně není úplně do smíchu. Ježišmarja, a co něco v práci se stalo? No tak snad nikdo neumře. No ne, tak nemyslete si, nejste v tom sám, teď je takový nešťastný období. Já představte si, ráno jsem se zapomněl doma deštník. No naštěstí je dneska hezky, že jo, co kdyby ne? A víte co, to proto já chodím sem do té márnice, no tady je srandy jako márnice, no ono se to neříká nadarmo. A tak povězte, jaká je ta vaše? Lída Dlouhá. A já je neznám podle jména, já jsem jim dal přes dívky. Bulík, Kulík a Bubík. Bulík, Dulík a Bubík. Nebo tak. No. Tak asi to bude ten Dulík. A nebo Kulík. No tak tady, to jsem si před chvilkou vám pěkně rozdělal. Ne, to není Lída. Lída měla obličej. Jo. Sekne jí to, ne hlava, ne hlava. No. Tak jedině tady Bubík. Pustíme. Ano, to je ona, pane bože. No vidíte, no tak Bubík, ne Kulík, to se splete hned. Ta musela trpět. No jo, tato měla chudák nejdelší, taky dlouhá, že jo, no ale... Neboj to co. Přineste mi na nějaký pěkný šaty a jestli budete mít pohřeb otevřenou rakví, já ji připravím tak, že ji nikdo nepozná. Myslíte, že to se mnou zvládnou taky? Že mě jako nalíčí a nikdo nic nepozná? Počkej, ale já jim nedala instrukce, jak mě mají nalíčit. Co když mi udělají kouřový líčení, to by byl trapas. No, horší než teď to být asi nemůže. Ale nestrácej hlavu. Třeba Pozdě. pomůže čepice větší přes celou hlavu. A co se jim teda vlastně stalo? Jistě, omlouvám se. Zemřeli. Ano, já myslel, víte jak? Jo, no nějaký odlování v horách. Zrovna v období lavin jsem slyšel, no, jestli se ptáte, mě nejchytřejší nápad to nebyl. Jo, odlování. Jo. No vidíte, byli jsme spolu 15 let a snad jsem mi ani neznal. A co to říkáš, zlatíčko? Ani vyžehlit mi nestihla. No tak snad jsi aspoň ohřál tu vomáčku, co jsem ti tam nechala. A to kuře na paprice, to jsem sežral úplně studený. Tady, já vám rozumím, že jo, já taky ty mikrovlnce nerozumím, tam jsou ty obrázky, čísla, jsem tak nějaký Einstein. No. Tak navíc to story mám rád, že jo, to vy teda taky, tak víte, o čem mluvím, ne? Ne. No tak já vás tady nechám osametě se ženou, až se můžete pořádně rozloučit a nebojte, vypnu kameru.
nevěděl jsem, že to takhle dopadne. Strašně mě to mrzí. To mě taky, vykoušku. Ani jsem se s tebou nestihl pořádně rozloučit. A přitom toho mám tolik na srdci. Tak je čas asi ti to říct teď, když už se tolik vídat nebudeme. To se tak krásně poslouchá. Připravte se na vyznání lásky až záhy. Vzpomínáš si, jak jsme se poprvé potkali? Ach, ano. Pamatuju si, jako by to bylo včera. Já, mladý student práv, obklíčen ve slepé uličce bandou ostřílených chuligánů. A ty jako valkýra ses na ně snesla z prvního patra činžovního domu v ulici u Smaltovny 24. Ani nevím, jestli bych z toho vyvázl živý, nebejt tebe. Ty bláho, to je pravda. Prosím tě, byla to jenom banda předškoláků. Vděčím ti za hodně věcí, Lído. To kuře na paprice mimochodem, to bylo luxusní i studený. Ježiš, to se tak krásně poslouchá. Jak ta láska z něj přímo pryští. Jenom bych si přál. Co bys si spřál, zlatíčko? Přál bych si, abys mě trochu vedla k samostatnosti. Lidko, teď já už ani přes to špinavý prádlo neprojdu do koupelny. Povedlo se mi nachytat nějakou vodu do mísy, ale není to ono. Co to povídá? Já jsem bez tebe úplně ztracený. To mi připomíná. Zase jsem ztratil klíče. Nemáš tady ty svoje? Ne, nevadí. Stejně si před dveře aspoň dávám pračku, aspoň k něčemu je dobrá. Neotvírají se u vás dveře ven? Ticho. Je to krásný, teda smutný. Víte, jak to myslím? No to je teda krásný, že je bez tebe ztracený, ale jenom si všimni, že mu nechybíš tolik ty, jako to, co pro něj děláš. Hele, nekaž mi to. I když, Viktore, řekni taky něco, jak ti chybím já a tak. Kéž bych aspoň mohl říct, že mi chybíš ty, ale víš, Viktore, nevím. láska to je něco jako kuře na paprice. Tak pán je filozof. Ze začátku je to čerstvý, člověk se toho nemůže nabažit, všechny ty vůně a chutě, až se mu z toho motá hlava. Co má pořád s tím kuřetem na paprice? Nechala jsem mu nějaký zásoby v mrazáku, tak teď asi nic jiného nejí. A ticho, já se tady dozvídám zásadní věci. Ale pak to začíná stydnout a toho koření už v tom taky není tolik. Teda vím jenom o kuřeti a paprice, ale osobně teda... No sice se to dá dát do mikrovlnky a přihřát, jenže Lído, co když tu mikrovlnku umí ovládat jenom jeden? Vždyť jsme se měli krásně, měli jsme krásný život. Měli jsme se docela dobře, ale život přece nabízí něco víc než jen kuře na paprice. Ale to je tvoje oblíbený. Nejvíc mě mrzí, že jsem nikdy nenašel odvahu o tom s tebou mluvit. Všechno to mohlo dopadnout jinak. Promiň mi to. Díky, Zlat, ty jsi se mnou přišel do práce? Za ní? Do práce? Já tady, Lída je tady. Ale Vicky, Zlato, já jsem Táňa. Nech si ty zlata. Ale tady je Lída. Tvoje žena. Uložena. Tady. No počkej. Tohle, že je Lída, jo? Táničko. Ježiš, to je asi nějaká ta spolužačka ze základu. Co je mi líto, Vicky, to je nešťastný, no tak jak se říká upřímnou soustrast, no, to je blbý, ale tak... Hele, jestli to nějak pomůže, jak lidi umírají pořád, no, dnes a denně. Já třeba, to tady mám furt, samý mrtví lidi, no. Hele, ona lidem netrpěla už tolik. No, holky se zacvičily tady jogu na útesu, no, ale Deniska teďka dneska z toho posle fotky na Instač. Holky, načetla se to. Kaštáně, kolik to má lajků? Co měly holky pěkný, vy? Olala, to má víc lajků než ten post o té brazilské depilačce.
Větičko, není to úplně nejšťastnější situace, tak stejně si chtěl příští týden opustit, no tak co? No. Já se zabiju. No, ještě štěstí, že se z toho nedožila. Já vím, Táničko, ale to není jen tak, když s někým žiješ 15 let. Děti, prosím tě, ty už taky konečně vem život do vlastních rukou. Nikdo jiný to za tebe neudělal, už jsme se o tom tolikrát bavili, no a teď je to přece všechno ještě o mnoho jednodušší, už nemusíš nikomu nic vysvětlovat a konečně můžeme být šťastní. Už to je asi nějaký nedorozumění, to jsme si asi něco špatně vykonstruovali. Táňo, já ti nevím. Lída umřela, tohle to mi ještě nikdy neudělala. To mi chceš říct, že to, co jsme si řekli o víkendu na chalupě, neplatí? Ty jsi vzal tu couru na naší chatu? Držte mě, nebo tam vlítnu! Lído, pojď, prodejchej to. A Táňo, platí, mám tě rád, ale jsem teď z toho nějaký zmatený. Ještě abys nebyl ty děvkaři! Lído, pojď, neovlivníme události, ale ovlivníme svoje reakce. Takže dýchej, vnitřní klid. Já mám přednější hned! To mi chceš říct, že nám i nadále bude tvoje žena, Viktore, teď už to je mrtvá, ano, tvoje mrtvá žena. I nadále šlapat po tom kousíčku štěstí, co jsme si pro sebe ukradli. Táňo, tak se zkus žít do mojí situace. Ty chceš žít do mojí situace? Podívej se na mě, jak jsem tady nešťastná. Pracuji tady s tím pojebaným Jonákem. Do krajský nemůžu. Měsíce čekám, až to s Lídou vyřešíš. No a teď tohle. No tak Lídky, co pak ty už mě nemáš dál? A Táňo, to víš, že mám moc, ale co pak se ti tady to všechno nezdá divný? Myslím si, že smrt Lídy to bylo asi nějaký znamení. Znamení? Potrestání. A nebo odměna, Vicky. Ale tohle to si přece nezasloužila. Táňo, promiň mi to. Láska je jako kuře na paprice, s knedlíkem jako oblohou. Zavřete spíše na petlice, pro vás už není žádná svíce. A připravte svoje těla, vy, kterým játra skameněla. Láska je jako kuře na paprice, s knedlíkem jako oblohou. Náš život hoří jako svíce a mrtví nic požít nemohou. Náš život hoří jako svíce, mrtví nic požít nemohou. Holky, já měla zimní knutí. Myslíš vnuknutí? No to taky. Stalo se mi to už párkrát, vždy při stavu hluboké meditace. To ke mně promlouvají ty nejrůznější hlasy. A tentokrát mi ten hlas potvrdil, že na jiné místo jsme opravdu neodešli, protože tu máme poslání. Jestli ho nesplníme, ten hlas mi taky poradil. Pamatujete, jak jsme před pár lety dostali nápad vyvolat ducha Boženy Němcový? No, Jo. A jak se nám to ani náhodou nepovedlo? Musíme to zkusit znovu a spojit se s tou správnou osobou, která nám poradí, co v této situaci dělat. ty myslíš, že máme nějakýho strážního ducha? Něco jako anděla? Nebo spíš duchovního mentora. Náš guruduch.
Ale já na duchy stejně nevěřím. Asi bys mohla začít. Takže my, jako duchové, bude vyvolávat duchy, jo? Cool. Tak jdeme na to. Sedneme si do tureckých sedlů. A chytneme se za ruce. Dýchejte a soustřeďte veškerou svou energii jen do svého dechu. Jen do tohoto okamžiku. Vyvoláváme tě, mocný duchu, abys nám poradil. A zase ducha boží Němcový vyvoláváme? Já to vidím spíš na jinou velkou Češku. Haló? Povedlo se. Chcete volat, nechcete volat, volejte, nečekejte. Co to čumy, my fakt vyvolali ducha. Nejsem nějaký médium. Dobrý den, je nám velkou ctí s vámi mluvit. Já jsem Tereza, tohle je Denisa a Lída. No, tady jsem cigánka, Jolanda, moje rodina jsou všechny bílí. Nejezdím tále na Moarulku. Aha, víte, my jsme před pár dny zemřeli. Jaj, bože můj. A já cítím s váma. Děkujeme. Víte, nevíte, proč jsme tady zůstali? Kdybych mohla, tak udělám hodně Jolandy ze sebe. Děkujeme. My jsme vás chtěli poprosit o pomoc právě s tím, proč jsme tady. Tady vidím velký špatný, to není normální. Já vám to říkala. Mohla byste nám prosím poradit, jak se odtud dostat dál, výš, hloub, no prostě na ten zlatý druhý břeh. Tak, já budoucnost. Vy máte dobrý, nemáte nic? Prosím? Všechno se to bouří, nenechte se zmát, musí mít hladnou hlavu, Pamatujte si všechno, co říká. ale ze straček můžete vytáhnout se. Nečekejte, až vyhasnete, ukažte svoje světlo. To je to kouzlo, co my dokážeme. To je hluboký. Nečekejte, až vyhasnete. Ukažte svoje světlo. To je sice hluboký, ale já jsem zmatená jak technař na koncertě Moravan. Mohla byste nám to na závěr Mocná Jolando! nějak shrnout? Hodně budeš někde. Hodně budeš někde. Hodně budeš někde. Hodně budeš někde. No, hodně budeš někde. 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 Hodně budeš... Ale, slečinky moje. Kdo pak nám tady nechal rozsvíceno? Taková škola energie. To jsou zbytečně ztracený penízky. Co pak ty potřebuješ něco vidět? Teď nemáš oči. A ty taky nepotřebuješ nic vidět, protože jsi mrtvá. A ty taky. A jo. Dneska by to šlo. Co by jako šlo? Dále. Dobrý. Dobrý. Dobrý, šéfku. Dobrý. Dobrý. Jaký čerstvý zboží mám? Jo, to je ten sebevrahec průhonic? To je ono. No tak, pojďme pro něj. Tady je takový kládek, to moc se tady neleží. A já moc na kládek rád, co vy? No. Jak už to je kus. Pozor, pozor. A jestli se cuká. A tak to se vytočit na to. První, pane Jana. Jo, ježišmarja. Hlavou napřed, že jo, no. No tak to je. A co?
třeba nezajde někam na kafičko studený. Snad jindy, pane Hanák. Naschle. No tak naschle. A to je chlap. To není takový kočičák jako vy holky, jo? Je mrtvý, jste nádherný. Dneska by to opravdu šlo. Co to je slizo? Roštěnky leží na stole, nehrozí žádná nevole. Holky! Holky, já už se taky začínám bát. Ne, necítím strach, jen lásku. Holky, holky, libový. Já nechci cítit jeho lásku. Dělám pohyby. Dělám pohyby. Slíkám tě do nahá. Paní vedoucí, dneska jste ale měla mít volno. No jo, měla moment, že já nějak nemůžu odpočívat, když... Víte co? Mohli bychom co nejrychleji dodělat tyhle ty 3, ať jsou co nejdřív pryč. A já jsem se na ně už chystal, no, tak já si dojím tady sváču a pustím se do toho. Já. Prosím vás, No. nemůžete si to jít sníst někam jinam. No tak já si to půjdu spotkat. Do kartlíku. Co pak vy tady máte kancelář? No ve dvojce jsem spal hajzlík. Tak jsem si tam dal židli a voilà, no byl kancelář. Aha. A já mám fištrona. Já už na to přišla. Jenom jak ji vidím. A jak jsem tě viděla schodit mu tu svačinu. Loutky, tancujte. Jak to myslíš? Ukažte svoje světlo. Hodně budeš někde. Zloby duše, vím, cítím, o čem Jolanda mluvila. Já na to přišla, co je to poslání? Já ji musím za tu jejich zradu vystrašit k smrti. Ale prosím tě, poslání musí být něco dobrýho. Vždyť je to kráva. Chodí s tím primářem. Ještě s mým ženatým Viktorem. A evidentně ještě tady pohrdá tím Milanem. Za Milana jí to vyčítat nemůžeme, to je větší úchyl, než to, co zpívá. To je dostávka. Víte, no, ten trapák. Když trapáky mají všichni rádi. Čím větší trapák, no, některý ho vydá má větší sledovanost než ty moje. Dobře, ale hele, jsme duchové. A co dělají duchové? Straší. No přece všechny tyhle ty věci neumíme teď jen tak ne. A ona je evidentně zlá. Proč by si jinak tahala s více chlapama? Zaslouží si? Ale prosím tě, dobře, můžeš jí trošku pozlobit, ale tak snad v nějakých mezích. V mezích. Karma už nás nedožene. Ale je to jasný. Jestli máme všichni nějaký životní úkol, tak ten můj byl starat se o Viktora. Takže tuhle tu mrchu teď čeká zasloužená odplata. Já teda myslím, že ti mi Jolanda myslela něco jiného. Hodně budeš někde. No, mluví se o mě teďka víc, když jsem mrtvá. Moje videa sledují lidi, kteří se dřív na ně ani nepodívali. Otvírají se mi úplně nový obzory. Jaký obzory se ti otvírají, prosím tě? Uděláš ještě Insta spolupráci s nějakou značkou kosmetiky? Leda s plastickou chirurgií. A nebo s výrobcem halloweenských masek. Budu slavná. Zařídím, že můj pohřeb bude fenomenální. Holky nebudou vědět, jestli dřív jásat nebo brečet. Budou u vytržení. Všichni. To bude můj poslední mistrovský úkol. A já hodně budeš někde. To teda promiň, ale moje hodně budeš někde má mnohem větší prioritu. Ta ženská mi záměrně ničila život. Takže co všechno jí můžu udělat? Ty to dobře ovládáš, pomoc. Ne, nechci. A třeba ti život neničila, ale naopak to mělo nějaký smysl. Ty jsi Viktora nikdy neměla ráda, že jo? Deniso, hoď tam nějaký popkulturní reference, do toho můžu šlápnout. Můžeš se objevit v zrcadle, jako ta holčička v 3:15 zemřeš. No jasně pozná mě a z těch výčitek se zblází. Ty bys to dokázala? Ne, a taky bys si mohla napsat něco na zeď. No, to bys mohla. Na profil. Jo, něco osobního, ať víš. Tak jsem to sice nemyslela, ale ty bys to dokázala? A s mobilem mi to ještě tolik nejde, to je příliš jemná práce, ale musím na to přijít, abych mohla naplánovat ten svůj pohřeb.
musí mě přijít oplakávat nějaká megahvězda. Kde je v Česku megahvězda? Možná Mareš. Je to sice trošku ošoupaný, ale kdyby se připomnělo jeho období kožichů. Dobře, hele, já teď budu chvilku vířit a ty vezmi rtěnku a napiš jí vzkaz na zrcadlo. Ne, Mareš je starý. Kus, lepší bude Tomáš Kus. Ten složí písničku přímo pro mě a holky se zblázní. Dobře, ale piš, prosím tě. Nenechám se strhnout strachem a hněvem druhých ovlivní. Pouze svoje reakce. Prodýchám to. Paní důležitá je zase tady, bacha. Co tam mám napsat? Napiš, zabiju tě a já se jí tam potom zjevím. Jsem za už úplně blázen, nebo co? Ne, klid, Táňo, to je jenom únava, stres. Starý barák. Přepracování. Jistě. Ty jsi napsala, zabiju tě? No, zabila kobila by přivisla. Nemám autokorekci. To už mi stávalo opravdu všechno. Tady se muselo něco podělat. A to něco byla žena mého milence, tak mě tady straší. Zhasni. Klid, Táňo, klid. To byl určitě pan Jonák. No jistě. Ona ty jeho debilní forky. Zasedám. Bu! Líde! Líde! Lída! Pro začátek, děkuji. Pro začátek. Ale nech toho. Kovy by mohl natočit video o tom, jak jsem nedoceněná youtuberka. Jasně, každý se tu stará sám o sebe. Bude to zkrátka slzy smích, holky úplně s emocema v kreši. A potom to přijde. Zlatý hřeb, ohňostroj, tisíce bílých růží a toho já. Nádherná, otevřené rak. Ty, nádherná, chceš mít otevřenou rakev, jo? No, No tak ne. já nevím, jaký chceš zanechat poslední dojem, že se krása skrývá uvnitř. Sakra, tohle není správný. Tohle nemůže být naše poslání. Hele ty Ezo, chytračko, přestaň se nad nás pořád povyšovat. Já se nepovyšuju, já jenom říkám... Jo, povyšuješ. Pořád podle tebe děláme něco špatně, no tak co podle tebe máme dělat? No, nevíš. No. Pane Jonáku, já vím, jak to zní, ale tady se opravdu něco děje a možná jsem přepracovaná, nebo já nevím, ale... Že taky jste měla mít volno, já jsem vás sem přenutilý. No, ale já nevím, no tak pořád je mi to taková hrozná zima, v očích mi huší a pak taky ten průvan, ta okna, nebo ty dveře netěsní a to pení. Blbne. Asi. Já mám chlad. Potom mi tady taky pořád všechno padá z rukou. A ty pojistky, pořád se tady zhasíná, rozsvítí světlo. Člověk by si skoro myslel, že... No nic, asi už mi z toho trošku hrabe, ale podíváte se na to, vidíte. A víte, to starý barák. Starý barák, že jo? Já to říkám pořád. Je to starý barák, jistě. Ale že se rovná teď. Když tu mám lídu. Jakou lídu? Jo, víte, že jste si dala koláček volvrátnýho, že jo? Ale ne, já si tak plácám něco. Víte co? Já si dojdu na kafe. Jo, zatím, tak. Nebo nešel byste se mnou? Ne, to je ještě strašidelnější představa. Chci říct, jen to tady pěkně dodělejte, já vás nevidím přítel.
Papa. Papa. To je co, holky. Dneska už bychom to konečně mohli dodělat, ne? Vy tady jste, čekáte celý nedočkavý na poslední jízdu s Mílou, jako na smílování. A já vás zanedbávám, nemám na vás čas, no. Jsou ty zlatý český ručičky, kluk na roztrhání. Ale to vůbec nevíte, Tánička, co bude jízda, co bude krutá výzva, někdo hvízdá, někdo lízdá, no. Dobrý den. Hele, pan Dovet přišel. A je tady kurevník. Táňa tady není, Ale je pak, paní vedoucí si šla pro kafe. tak je to asi lepší. Ne. Přines jsem nějaký ty šaty do rakve pro Lídu. Pro Bubíka. Už to, ukažte, co tady máte. Holky, Lído, takovýhle šaty ti přinesu, teď budeš vypadat tak coura. Ježiš, to jí bude slušet. Snad. Už máte nějaký datum? No. Ježíš, jste v pořádku? Ale jaký Ježíš, to je asi to moje starý koleno se zase ozvalo. No a cože jsme to? Ježišmarja. No a vy takhle tu nemá problém se strašením. Ale tak říkali jste, že Milan je stejný divný úchylák, ne? Tak vidíte, už Ježíšu Jáno. Jak člověk něco slyší, jak to potom neopakuje, no. Ptal jsem se, kdy tak bude ten pohřeb. A Viktor tě podváděl, tak si to zaslouží, že jo? Vicky, co ty tady? Táňo, ahoj. Já jen nesu nějaký šaty tady pro pana Jonáka a vyřídit s ním nějaký ty podrobnosti ohledně pohřbu. Ježiš, tohle si vybral do rakve. Teď bude vypadat jak coura. No moje řeč. Ty jsi coura. Já nejsem coura. Já jsem jenom ambiciózní. Cože? Se tady tak plácám, víš? Něco. Jak to zvládáš, Vicky? Ježiš, to si dokážu představit. Žádný děti v domě, prázdný barák, to musí být party. Co? Ale je to noční můra. Zbytek toho kuřete mi sežrala kočka. My přece nemáme kočku. Přišla z ulice. Asi jí přivábil ten smrad. Ani nemůžu spát ve svý posteli. Zabrala si ji. A je na mě zlá. Moc zlá. Pošklivá kočička. Slušný člověk jste, to já poznám. Tak na vás stíhá jedna ráno. Viktore, mě to všechno tak hrozně mrzí. Víte, my jsme tady takový příjemný kolektiv, plný milých lidiček, jo. Paní vedoucí, dokonce máme vouchery, kdybyste třeba mamince nebo manžel chtěl koupit. No to je dobrý dárek na narozeninám. Hlavně ženský teda říkají, že jako umím udělat, si mě všichni chválí. To jsem vymyslel já, že to má obchodního rucha, že jo, paní vedoucí. Pane Juráku, nechcete si skočit někam na kafe nebo pro svačinu? Paní vedoucí, co vás nemá? Teď já už jsem dneska jedno kafe měl. A to já, když si ho dá moc, tak to já pak nemůžu spát. A tak jako ležím v posteli a vidím, jak takhle od sousedky jde plíseň. No a tak ležím v té posteli a říkám si, Herrgott, já tam přijdu a pořádně ji nandám. No a jak ležím v té posteli a představám si, jak tu sousedku nandávám, no tak se nemůžu spát, že? Pane Juráku, víte, my se tady s panem Dlouhým známe osobně. A to mi řekněte, jak se takhle jako lidi poznají. To já třeba se s někým jdu poznávat a on přede mnou začne utíkat. A já říkám, počkejte, já se chci jenom seznámit. A to paní volá, nechte mě bej. Je to strašný úděl. Tak jak se to tak udělá? Já jsem právník. A já jsem šla s výsledky jedné pitvy k soudu už jsou to 2 roky. 2 roky to mě posad. Bylo to intenzivní setkání. Tady leží tělo tvý mrtvý ženy, ty prase! Pane Juráku, nechcete si někam odskočit? Je tady zůstaň, Milane, to by se ještě líbilo rozdat si to na mém hrobě.
Paní vedoucí, kam já bych skákal, já můžu skákat jen tady, vidíte. Hop! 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 Nepůjdeme na kafe? Ale paní vedoucí, vy už jste přece jedno kafe měla, to vy takhle kafujete. To je takové hezky oválné slovo, že, kafovat? Ale paní vedoucí, já jsem se rozmyslel, já si dám také. Já když toho hada vidím, nejradši bych mu zakroutila krkem. Vystraším ho taky. Kam se podělo to, že tvým životním úkolem je, aby byl Viktor šťastný? Beze mě si být šťastný nezaslouží. To byl asi můj pozemský úkol. Můj posmrtný bude vystrašit ho tak, že si nadělá do gatí jako tenkrát ty malý šmejdi, před kterýma jsem ho u Smeltovny 24 zachránila. A toho Milana vezmeme sebou. Je to jasný úchyl. Roštěnky leží na stole, nehrozí žádná nevole. Kdyby nepřišel Viktor s Táňou, je jasný, jak by to dopadlo. Přesně tak. A až to uděláme, hodně budeš někde. Hele, je to jasný jako facka. Jsme 3 a oni jsou taky 3. Přece to není náhoda, že jsme uzavřený v téhle díře s těmahle lidma, s našima novejma schopnostma. A máme poslání. Jak jsi řekla, dobrý poslání. A dobrý je zbavit se, nebo alespoň potrestat zlí lidi. Jsme 3 a oni jsou taky 3. Je to jasný jako facka. Už to uděláme? Hodně budeš někde. Ale to nemůžeš vědět jistě, že... Vím, cítím. Ty taky pořád něco cítíš, ne? To jednou nemůžu něco cítit já? To chceš fakt čekat, až nás ten jinak udělá, jak furt říká? Tak Teres, táhneme přece za jeden pro vás, jak říkáš, ne? Budeš Vanda. No, jedna za všechny. No. Ukaž kolektivního ducha. Tak dobře, tak je vystrašíme. Hlavně, že to uděláme společně. A třeba to aspoň na čas oddálí náš pohřeb. Aby jsme měli čas na připravit ten můj mega pohřeb, že jo? Jo, přesně. Neschodí, nezmizí tvých očinách. Uvidí, co udělám, až pochopí, že chceš mi něco dát. Kávu si sadím od trochu víc, rád se tu ochladím a jak nic. Já půjdu tam a zase zpátky a na jaře ty krásky spočítám. Kávu si sladím o trochu víc, hezky tě pohladím a jak nic. Pustím se dál zadními vrátky a budu zase klidně o stůl dál. Už jsem tu, cukuletu. Pohladím tě po tvým špetu. Sice máš po spotřební datu, nevadí, láska nemá chotu. Tak co, slečinky? Dneska bychom to mohli konečně zvládnout, ce? Ne? Já už bych nechtěl, abyste mi tedy začali uhnívat. Milánku, dneska budeš bez spánku. To je ta moje neskrotná fantazie, ta v té hlavě furt pracuje. Zdálo se mi, holčičko, jako kdyby se na mě mluvila. Taky že mluvila Milana. Milane. Kdybych pil nebo drogoval jako ta omladina, ale... Že by ta houbovka, co jsem měl k večeři... Ale to by mi paní
Dostálová neudělala. Ale je stará, třeba neví, co sbírá. Že by byl já. Jo, počkej. Milane, už ti nikdy nestane. To je dobrý, ne? No ale pane Jonáku, stalo se něco? Ne, se mi tak něco zdálo. Nějak světla a hlasy. No ono je to tady někdy takové strašidelné, to znám. No tak pojďte, nebojte se, pojďte no. Pojďte. Jste hodná. Dobrý. Je to starý barák. Sám jste to říkal, ne? Tak to nic neznamená přece. No. Co je? Áňo, co se děje? Vypadáš vyděšeně. Já mám zálohu na ten pohřeb, pane Jonáku. Pane Jonáku, jste v pořádku? Tady straší, Viktore. Ale to je přece nesmysl. Maminka! Ježíš, tam je dětská maminka, co může být strašidelnějšího než dětská maminka, co to je? Za co? Proč se tohle děje? Protože si úchyl, Milane. Já nejsem uchyl. Tvých zajisté lháři, zrádci, odporní nevěrníci. Chtějí nás zabít. Já to věděl, že přijde potrestání. Jenom rád kýva. Viktore, Áňo, Milane, jste zlíli hrozí, žádná snad tak živým, ani k nadání, Milane. Tak, podvodník, killer, odpůrce, perverzák, znovu. Odveď budete žít, je správné, jasné? Jasné.
hodně budeš někde. Tak jak to, že jsme pořád tady? Holky, tady asi nikdo jen tak neobjeví, tak možná je na čase, aby jsme přišli s nějakým náhradním plánem, ne? No, nechtěla jsem to říkat, ale jsem rozhodně pro. No, chtěla jsem ten nápad vnuknout mámě z bráchu, až sem přijdu, no ale ty těžko přijdu, když je tady teďka pořád zavřeno, no. S mobilem mi to ještě furt nejde, ale musíme to naplánovat nějak sami, jo? Poslechněte si, co je na programu. O catering se postará Přemek Forejc Polreichen a obsluhovat budou semifinalistky letošní Miss. Do toho poběží moje fotky z dětství a nejlepší momenty z mých videí. Je to ošupaný, ale emoce to ždíme zaručeně. Do toho hraje Šporcel, Kovalová, možná celá Česká filharmonie. Jo, ty mluvíš o tomhle. No, jestli tímhle nazýváš největší událost letošního roku, čili můj megapohřeb, no pak tedy ano, mluvím o tomhle. To nebudeme dělat. Cože? Promiň, ale je to blbý nápad, který nikam nevede. A jak to, že jsme mohli dělat lídy hodně budeš někde a moje ne? Protože to tvoje je pěkně debilní. Vy jste debilní! Deniso, už jsi přece mrtvá. Je úplně jedno, jestli o tobě někdo mluví nebo ne. No, tak teda ty si můžeš být jistá, že o tobě nemluví rozhodně nikdo. Nezlob se na mě, ale pochop, že jsi vždycky byla a evidentně pořád jsi strašně sobecká. Ale to nás teď už nikam nedostane. Cože? Já sobecká? Vždyť já točila videa pro lidi. O tom, jak se mají oblíct, namalovat, no pomáhala jsem jim, ale to ty jsi sobecká. Pořád jenom myslela na sebe, jogu, dýchala si, blá, blá, blá. Jo, jasně, určitě si ty videa točila kvůli lidem. A já jenom chtěla, já hledala, co Já, sobče. V životě nějak proklouznul, ne? Co si prosím tě, kdy kromě z toho svého debilního dýchání udělala? Každý rande, každý rozhodnutí si 1000krát rozmýšlela po zralý úvaze, ti nikdy nebyl nikdo dost dobrý. Ty se vůbec neozývej. Ale co pak? No tak vypusti svoje věčně potlačované emoce. Co proti mě máš? Závist? Závist, a proč jako? To ty jsi tady největší sobec. Já jsem celý svůj život zasvětila někomu jinému, kočičko. Jo, připoutala si ho k sobě, udělala si z ní na tobě závislýho, neschopného tupce. Jo, na oko si stěžovala, ale to, že tě potřebuje, ti dělalo sakra dobře. A ještě ke všemu se nás donutila věřit, že on je tvoje svatý, hodně budeš někde. Já vám seru na hodně budeš někde. Seru na Jolandu. Řekla jsem to. My na to hodně budeš někde, ale musíme přijít. Jinak bude po nás. Už je po nás, jestli jsi nevšiml. Ale jestli na to, co je naše poslání, nepřijdeme do pohřbu, nebude už ani to. Rozpustíme se prý v bolestech a hrozným utrpení. Řekl mi to ten hlas tenkrát v tom snu, jak mě navedl na Jolandu. Proto jsem se snažila náš pohřeb nějak oddálit, ale až nás pohřbí, šance, že se dostaneme na ten zlatý druhý břeh je mizivá. Jak se jako rozpustíme? Vždyť jsme nebyli tak zlí. To není fér. Život není fér. A pak umřeš. Hele, nikdo konečně jde.
připravit před tím zítřejším pohřbem. Zítra. Jistě. No, já jsem sem taky přišla dodělat pár administrativních záležitostí a s vedením jsem o tom mluvila. Oni budou teďka všechno posílat na kraj, než se to tady nějak personálně vyřeší a my 20 můžeme jít na celozávodní dovolenou. Celozávodní dovolenou. My se hodíme nějaký ten váš fórek, co? Ne? Nezlobte se, paní vedoucí, já už tady nemůžu být, ale přijdu zítra dodělat brzo ráno, jo? Aha. Táničko, kočičko. Ježiš, to seš ty. Jsi v pořádku, sluníčko? Richarde, víš, proč máme zavřeno? Vypadáš nějaká utahaná. Táničko, kočičko, já si myslel, že bychom si mohli dát spolu pauzičku. Mám chvilku čas, akorát jsem odvez babičku na pedikuru a mezi tím jsem chtěl vidět svoji Táničku. Richarde, prosím tě, běž pryč. Já nechci. Hele, vydrž to už jenom půl roku, pak půjde Helenka do důchodu a ty půjdeš za mnou do krajský, jo? Táničko, kočičko, posloucháš mě? Richarde, prosím tě, nech mě. Já už tě nechci, já miluji Viktora. Táničko, co to povídáš, jakýho Viktora? Víš, Viktor měl ženu, tak mi přišlo fér, že nejsem fér, ale on už tu ženu nemá. On už mě ani nemiluje, ale to nevadí, protože já už budu fér, rozumíš? Já jsem chtěla do krajský, ale ne kvůli tobě, ale protože jsem skejzla v tomhle bytovém baloměstě. A jsem dobrá patoložka. Teda byla. Byla jsem dobrá patoložka. Táňo, já vůbec nechápu, co to tu povídáš, ale evidentně nejsi ve svojí kůži. Cítím, že je kolem tebe takovej velký, těžký mrak naducanej negativitou. Richarde, myslíš, že může být dobrý patolog někdo, kdo věří na duchy? Ty tu vidíš nějaký duchy? No, to je jedno, já stejně změním kariéru, tak už je to fouk. Co to povídáš? Richarde, prosím tě, nešej na mě. Já už jsem nejezdit, tady to skončilo. A já jsem s tebou taky skončila, víš? Moc se mě nekoukej. Prostě, já jsem o tebe nikdy nestála, ty jsi byla taková cena útěchy asi, nebo co? Já se ti omlouvám, jestli jsem se tě teďka nějak dotkla, ale já si myslím, že ty jsi mě využíval minimálně stejně tak jako já tebe, takže jsme si kvit. Čau. No tak to snad. Tohle říct takovému štramákovi. Asi se zbláznila. Tak snad babička aspoň upeče štrůdl. Ona snad měla Viktora vážně ráda. Já vím, že to je
aspoň na poslední chvíli, sehnala jsem ti tohle. Učebnici francouzštiny. No víš, jak jsi vždycky říkala, že kdybys neměla tolik starostí, kdybys měla víc času, že by ses učila francouzsky, chtěla ses podívat na Vinice, Seinu, Eiffelovku. Hlavně na ty vinice. Je tu spoustu hezkých obrázků. Já vím, to je bylo. Ne. Je to milý. Děkuju. No, to je náhoda, já jsem zase sehnala něco pro tebe. Pro mě? No, našla jsem to tady, no. Myslím, že to je čakrová svíčka, možná to tady nechala samotná Jolanda, já teda nevím, jak to funguje, ale ty asi jo a já jsem si myslela, že si ji třeba můžeš zapálit a dýchat si do té doby, než... Moc děkuju. Takže otrava z hub, jo. No prosím vás. No, já si ty poslední 3 dny teda taky vůbec nepamatuju. Já jsem měla horečku nebo co, no tak já nevím, tak nám tady asi něco lítalo ve vzduchu nebo co. No, tak holky, dneska máte ten den. Představte si, paní vedoucí, někdo té Denise Široké poslal 100 bílých růží. Cože, jak to? No tak není jich teda 1000, ale aspoň něco tam z toho svého prvotního plánu budeš mít. Lído, děkuju. Tak ona měla hodně těch fanoušků na tom Instagramu, tak asi někdo z nich, ne? Aspoň z toho. Aspoň z toho. No ale... Koukám, že pro vás tam taky něco bylo, pane Jonáku, v kasíku. Ježiš, ukažte. To je přece... To je pozvánka do Československo má talent. Jak na mě přišli. Holky, já myslím, že český show business už je na něj připravený. Určitě bude mít i vlastní show a už bude bez ostychu zpívat písničky i někomu jinému než mrtvám. Paní vedoucí, co myslíte? Mám zpívat, nebo tančit, nebo vyprávět? Tak zkuste všechno. A myslíte, že se mnou budou lidé bavit? Tedy myslím opravdu živí lidé. Představil bych si našel třeba živé přátelé, je vzrušující. No, proč by ne? No tak vezmete si čistou košili, co? Vždyť vy jste docela takový jedinečný člověk. Tak to vám děkuju. No ale, paní vedoucí, vy taky máte radost. Řekněte, co se stalo? No, řekněte. Mě volali včera z Prahy, že tam pro mě mají místo. Že tam někoho jiného nechtějí, jenom mě, no. No já teda nevím, kdo jim o mě řekl, no Richard, ten to určitě nebyl. Ten volal včera, že dal Heleně výpověď. Jo, Heleně. A že prej jak přijdu do krajský, no. Já do krajský. Já půjdu do Prahy, protože tam já patřím. No ale vy asi taky ne, No já tak. jsem ta show business, co? Samo. Táňo, ahoj. Takže pryč do Prahy, jak jsi vždycky chtěla. No, už to tak vypadá, Vicky. No tak já půjdu zkontrolovat ty rakve. Jestli jsou na tom, jestli jsou holky v Richtigu. Zemřeli 3 samičky, zahradné budou jenom kostičky. Omlouvám se, bylo to složitý období a nechtěl jsem ublížit ještě tobě, Táňo. Já vím, Vicky. Víš, něco mi říká, že Lída byla skvělá ženská i dobrá učitelka. To si piš. Jo, já myslím, že bych chtěla, abych ti řekl, víš, asi jsem měl nějakou otravu z jídla. To myslíš, že bych chtěla? Bys mi řekl? To ne, to byl jen takový úvod, já jen, že jsem měl asi dávat to kuře na paprice zpátky do lednice. Ale už jsem se dal dohromady, Táňo. Myslel jsem u toho na tebe a našel jsem ty ztracený klíče a naučil jsem se s mikrovlnkou a dokonce i s pračkou. Všechno se mi to sice srazilo a obarvilo, ale sám jsem si našel obchod s oblečením a skoro sám jsem si s pomocí teda prodavačky koupil nový. A uvařil jsem si sám svoje první kuře na paprice, ale vůbec to nebylo dobrý. Vykašli se na to kuře na paprice a řekni něco pořádného, Viktore.
Ale hlavně jsem si uvědomil, Táňo, zcela jasně, zřetelně a nepopiratelně, že já už to kuře na paprice nechci jíst sám. Táňo, tak nedělej drahoty. Máte se rádi, já budu mít aspoň v hrobě klid. Víš, Vicky, jestli si myslíš, že by to lidé nevadilo a Už nevadilo, z vás to leze jak z chlupatý deky. že nepotřebuješ žádný čas pro sebe, já bych to pochopila, tak já v té Praze můžu začít úplně od začátku. Jo, to ti přeju. No tak nechceš do té Prahy jít se mnou? To bych, Táníško, chtěl. Tak pojď, půjdem do restaurace. A já si dám kuře na paprice. A ty? No, tak to asi dobře dopadlo, ne? Teda aspoň pro mě. A my jsme aspoň spolu. Kámošky na život a na smrt. Třeba to, že jsme spolu je naše, hodně budeš někde. To jo, s váma já se cítím vždycky hodně někde. Hlavně po pár drincích. Počkejte, ale Jolanda měla přece pravdu. Všechno se to bouří, nenechte se zmást. Musí mít hladnou hlavu. To byl ten vztek a strach, kvůli kterému jsme je vystrašili a pohádali se. Ale ze sraček můžete vytáhnout se. Ukažte svoje světlo. No tak snad jsme to aspoň trošku napravili, než se to rozpustí. To je to kouzlo, co my dokážeme, ale stačilo to? Dámy, no bylo to ofous, jo. A hodně budeš někde. Cože? Vy jste taky gnu? My jsme mysleli, že jste tady zaměstnanec. No ne, nenechte se zmást. Poslala vás Jolanda, abyste nás hlídal. Jo, to je to kouzlo, co my dokážeme. Ale jak je to možný? To je neuvěřitelný. Dobrá nálada se tu šíří. Jak vždy říká, Marinci je sranda, na každém stole leží tu košanda. Jak jsem do světa musel jít, jak se podělit. Budu zpívat, tančit, je kouzlo, tak co můžu dělat, když začnu po mně toužit. Ptá se, co ptáme, když měla je teď stát, byla patoložka v Praze, abych jim mohl stát. Život byl fajn a ty přiznažení, byly i bez ní oblažení. Hodně budeš někde, to je klíč, hodně budeš někde, to si tyč. A hodně budeš někde, Jolanda ví, hodně budeš někde, kulový. Hodně budeš někde, neplakej, hodně budeš někde, zlatý. A hodně budeš někde, je pojď nám.